Zpáteční letenky vás to letadla nepustí. Tak co? Stihla jsem let? Jasně, že přece nechodím běhat jen tak pro nic, ne? Teď už mě nic nerozhodí. Jo, a ono ne. Vyjdu z letiště, tam už na mě čeká 20 vyřádkovaných taxikářů, kteří by mě rádi zkázli. Ale ne, já se nenechám. Vezmu si Ubera. Uber sem ale nejezdí, madam. Řekne mi jeden taxikář. Jo, tak to jestli chcete Uber, tak to musíte jít s tou krásnou půl hodiny pěšky. Řekne mi druhý. No jasný. Tohle už jsem si zažila v Maroku. Půjdu pár metrů a za rohem už je vyznačená značka pro Uber. Haha, to jsem vás přelstila, taxikáři. Bukuju Uber a mezi tím za mnou přijde opilý mladík, který už mě madam jako paní taxikáři nenazve, ale na rovinu mi řekne, že smrdím. Kámo, já mám na sobě 20kilovou krosnu a je přes 30 stupňů. Divíš se mi? Na což on vytáhne voněvku z kapsy, navoní mě, utře mi pot a přesvědčuje mě, ať s ním zajdu do obchodu, že mi prý koupí studenou kolu. V tento moment se už jen směju a zároveň pokračuju v bukování Ubera. Platba zamítnuté. OK, z nějakého důvodu mi nefunguje Apple Pay. No výborně. Naštěstí mi přišla záchrana. Pán, s kterým jsem měla small talk ještě v Madridu před vstupem do letadla, mi nabízí, jestli se s ním taxíkem nechce svést do centra. Přiznávám, nastoupit do taxíka s cizím pánem, který mě odveze někam random, taky nezní jako úplně safe choice, ale v tenhle moment mi to přijde jako menší zlo. A tak taky jedu. Moc dobře si uvědomuju, že se čím dál tím více zdaluju od svého hotelu, ale v ten moment jsem vděčná, že jsem byla zachráněna ze situace na letišti a ještě k tomu se hezky popovídám. Loučíme se, můj zachránce vystupuje v centru a já se vrátím zpátky směrem k letišti. Taxikář anglicky neuměl a tak jsme se bavili španělsky. Začali jsme otázkou, odkud jsi? A pak jsme se nejen bavili o smyslu života, bohu, ambicích a jazycích. ¿Quieres aprender inglés solo para trabajar? O... Ne, taky jsem si nemyslela, že na to mám slovní zásobu. A taky, že nemám. Ale když se chce, všechno jde.